Nazdar všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Mafia. Minulé se nám podařilo na lodi zlikvidovat jednoho z nejdůležitějších lidí od Morella, a to radního. Předtím jsme už teda zlikvidovali jeho syna, trošku nechtěně, ale každopádně teď už to bylo velmi chtěné, protože se mu propálil pár kulek z bezprostřední blízkosti při jeho projevu. A proto se dneska určitě zase vydáme likvidovat dalšího týpka a jsem zvědavý teda, jak to bude dneska vypadat. Pojďme se na to pomalu, ale jistě podívat. Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morella zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morella juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morellovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnul. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Super, tak jdeme na to, Pauli, teda. Pojďme potom parchantovi Sergio Morellovi. A start se štěstím je mise, která je patří mezi ty opravdu jak kdyby legendární, řekněme, a velmi fajnové. Tak, tady náš koktavec už zaparkoval velmi slušnou káru. Takže to bude určitě, věřím, že je určené pro nás tohle vozidlo, tak uvidíme. Tak, první den k Vincenzovi pro výbavičku. Tak, kde ho máme? Týpka. Nazdar. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci. Ať se vám daří. Díky. No, já zase schytám takovou trapnou sračku, ale OK, co mám dělat? Jde v prdeli. Já chci taky Thompsona, tyjo, Pauli. Jak to, že máš Thompsona, ty parchante? Nejlepší je, že tu chodí po té ulici, ne? Tady s tím Tomíkem. Tak, výborně. Jdeme za tím ocasem. Pěkně nás čeká s cigaretkou. Nazdar, Rafe. Potřebujeme auto. Jo, mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Pauli. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Jasně, tak to ukáž. Stačí to takhle šikovně, pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme do Tome! Pauli si z něho dělá zase prdel. Nádhera, tak nastup, kámo, a jedem. Tak, už se práší za kočárem. Výborně. Patrně, ať to zrovna nedrbnu někde. No, dejme tomu. Tak, a jedeme do restaurace Italian Garden. Výborně. Hele, to není zase tak daleko. Pojedeme asi doleva, to tak vypadá. Na prasáka. Dobré je to.
Tak, auto docela solidní, podle toho, jak ho teď zrovna zkouším projet, tak vypadá, že se s ním jezdí docela solidně. Jej, ty žalude, jedeš je posraný. Tady je 60, nemusíš jet jak pojeb. Tak, krása. No za chvilku jsme tam, to máme docela nepřítele velmi blízko. Takže jsem zvědav, jak to v praxi dopadne. Jo, ten je dobrý. Tady necháš, jako to tam odstavil, jo? Řidič odešel, jo. Tak, jedem. Za chvilku jsme tam. Parádička. Tady ten tunel, jo, tady jsem jel už tak 100krát. To je psycho. Tak, předjedeme zleva hezky. Jo, to jsou policajti tady, dobrý den. Je zelená, rychle. Teď nás zrovna nepokutují. Výborně, a tady teda doprava? I jo, tady doprava. Tak, dobré, tak tak. A jsme skoro tam, tak jdem na akci. Uvni ty idioty. Nastav tohle, ono. Já vím, ale tady ten vyjebanec mě tam rušil. Dobré, může být. Jo. Super, Pauli jde do akce. Tak, jdem na to. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z tamhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jako ho dělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizím. Jasně. Dobrá, tak jdu dovolat. Předeš chystat, nebo tady budeš stát jak šulek? Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morelo tady dnes není, zkuste to... Pauli! Do prdele, Paul, to není on! Zdrej, Morelo tam není! Do prdele. Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Chápeš to? Sergio v té hospodě dneska vůbec nebyl. Tak to jsme. Jedeme zpátky k Salieri. No, to bude mě asi zábavný, teda tak rychle. Něco mi říká, že to auto není úplně nejrychlejší. A vypadá, že kolegové tady... Dobře, to je ono, to jsem přesně chtěl, výborně. Ale oni hajzlové jedou dál, což je nepříjemné docela. Ty vole, toto bylo taky dobrý. A sakra, toto není dobrý, dobře. Když tam zmizel někdo do chodníku. To bylo vtipné. Tak, rychle, pojedem asi tady ma. Musíme využívat tady těch zákrut různých, jo, oni tam jako přejeli. Škoda, že policajti mají na své straně, ale má to teda hrozně pomalý odpich tady to auto, což je dost jako na hovno. Paráda. Drž tlam. Tak. Výborně, dobře jedem. Tady policajti vůbec jim to nevadí, že tady se střílíme, to je super. Projeli kolem jenom spokojeně. Tak, ukaž, musíme si tu. Škoda. To víte, že jo. Tak, rychle, rychle, oni jsou opačně, využijem toho, že se tam trošku... No, ale oni jsou velmi rychlí a zkušení, hajzlové.
ten policajt, jak jenom uhl. To je dobrý vtip. Tak rychle, rychle, trochu se tam zasekli hovada. Tak toho pojďme rychle využít. Ale oni mají stokrát lepší auto, vždycky to je v prdeli. A vzhledem k tomu, že já mám nějakou debilní jenom devítku, tak to je prostě nedostačující. Ježiši, to je, ten policajt je úplný vyjebanec. On mě chce pokutovat za to. On mě chce pokutovat za to, že jsem překročil rychlost, to je šulek. Audi si tam ještě, mohl by se po ní začat střílet, ty retarde. Výborně. Tak jeden do prdele. Tak ti zatím nejedou, což je dobré. Jeden tady do té uličky, nevím jestli je to vhodné, ale minimálně to musíme zkusit. Tak, parádička. Jo, já jenom tady projedu, nebojte se. Jako to auto vůbec nejede, jede hrozně pomaličku, takže to je docela problém. Uvní kokote, do prdele, taxikář vymrdaný, vole, jezdí s Uberem, debile, když neumíš jezdit s taxikem. Tak, rychle. Tak jo, OK, uděláme to takovou okliku. Přejo. Hele, oni už... Moc jich tam není, že? Tam už jenom... Ne, jsou tam, dobré. Tak, Pauli, je to tvoje. Postřílej ty zmrdy. Ježiši, on než vždycky se začne tady k tomu tyho odhodlávat, tak to vždycky trvá, to je děs. Paráda. Hezky, to je ono. Dej jim, Pauli, dej jim. Tak, jedem. Museli jsme si s něma trošku tam vyčenčovat pozice a rychle. Jedem. Ale toto asi neujedem, protože mi tam ti hajzlové zase samozřejmě to vychytají mnohem lépe než my. Jelikož nejsou takový sráči, aby si neuměli koupit normální auto. A ne takovou jebku. Uhni, idioté, vole, nemáš tady lozit. A nebo se máš naopak dívat, jestli někdo nejede. Jo, to bylo docela dobrý. A dívejte se, jak nás zase dohání, jo, si prostě nejde ujet, jo, protože máme vymrdané auto, které má velkou váhu a přitom, nebo hmotnost a přitom vůbec nemá nějaký úplně odpich, jak původně to vypadalo, takže už jsou zase ti sráči u nás, což je úplně průser. Tak, červená, to jo. Určitě. Jo, jak se tu vyrojili. Jako teď jsme jim trošku ujeli, ale stejně se bojím toho, jestli jdi do prdele, vole, tady ujíždím před nějakýma negramotama a ty mě tady budeš pokutovat, ne, ty jsi úplný kretén. Tak. Pak to jede jako úplně na hovno, ty vole, 60 maximální rychlost. Je ubohé to je. Ještě že to zmizelo ty pouta, protože je zrovna jedou policajti. Tak, kde my vůbec jsme? Jasně, tady, výborně jsem se nedíval, a nevadí. Tak, ti už jdou zase za náma. Pochopitelně, jak jinak. Dívejte se, jo, jak to pomalu startuje, jo, to prostě vůbec nemá akceleraci, tady ta jebka. Já tu účelně jedu takto, kdyby náhodou... No, oni stejně mě dohnali, jsem chtěl, aby jeli do protisměru. Kolik jich tam je? Tam je jenom ten řidič, ne? Baš, že tam je tam. Přesně. Aha, dobré. Tak to šlo lehce, to jsem nepočítal s tím, že to bude tak easy na sední. Sice... Doufám, že to pojede. Baš, jede to? Jede.
Jo, to bych teda čekal, že to bude trošku větší od vás a já jsem jich tak v pohodě, jsme jich tady zabili, jo, ty vole. Já se tady snažím jim ujet úplně zbytečně. Tak, výborně. Tak už jsme skoro doma, pohodička. Tak to jsem čekal, že to bude teda horší. Samozřejmě, už si to přeci jenom vůbec před těma 20 rokama, nebo když jsem to hrál, nepamatuju. Jsem myslel, že to byla možná trochu ještě jiná mise, ale v pohodě. Byl teda dobrý ojeb, ty vole. Oni tam zrovna nebyli a zabili jsme trochu nechtěně jejich kumpány. Tak, já potřebuju se už rychle dostat do Salieriho baru. Tak, už jsme skoro tady. No, skvělý, tak fajno, tak to jsme trošku nevychytali. Auto jsme docela dorasovali. Až ho to můžu nechat, Ralph ho zrovna může opravit. Tak, ale důležité je, že jsme to přežili. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Bif nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergio takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší. No a pokračujeme teda opět v misi Bastard se štěstím, takže přeci jen to nebyla konečná. Já už si to moc nepamatuju, ale teď mě to vlastně trošku... Aha, toto mě asi nepůjčí, když tam jsou ty cihly. Jo, ty gumo. Co to bude? Jo, nic, pohodě, já jsem čekal, že mě na co doporučíš. Hele, já si vemu možná tady tu prasárnu, to je dost dobrý auto. Aha, sice je to pana Salieriho, ale to vadit věřím nebude. Že si ho jeho pravá ruka tady půjčí takový bourák, pokud mu to teda zrovna tady dobře, to jsme neviděli. Neoderu, jsem chtěl říct. Ještě si musím skočit pro bouchačku k Vincenzovi. Ježiš, si musím, to je pojebané. Zase pro bouchačku, to je snad jasné, že už ho mám mít u sebe, ne? Do prdele, však jsem měl minulou misi. No uvidíme, třeba nám dá nějakou lepší. Oba máme práci, Tome, Otové, promluvíme dobře. Si později. Fajn. Si nevzal tu bombu, ne? Bouchačku, dobře. Takže super. No a teď kde to teda máme? Tak, vydáme se na cestu teda. Máme toho před sebou hodně. Čau policajti, vylište mě prdel. Tak, aspoň to bude zábavnějšího charakteru trochu. Tady ta jízda s těma retardama na kapotě za sebou. Se tady jo, výborně, to jsem přesně nechtěl. A nevadí. Tak, jeďte, jasně. Hej, já jsem to viděl. Oni přijeli ty ženské. Dobré, odjíždím. To vaní, pane, nechci vás přejet. Super, ti policajti zajeli ty babi, já jsem v tom nevině, jestli mě to budou chtět přišít, tak já budu mlčet a všechno popřu. Tak dobré, myslím, že v pohodě, že už mě nedoženou. To auto je tak rychlý, že jsem úplně v suchu. Jo, jedu 135, ústy. Ty vole,
Trošku floky, ale jedu, dobře jsem to ukočíroval. Tak, to víš, že jo, dívej se, jak ti tam projedu. On to předpokládal asi. A, dobré, ani jsem to nelízl, perfektní. Jedeme dál. Krásná práce, to je aspoň auto. Ne ty jebky, vole, které tady celou dobu jsme měli. Jak je to daleko? No docela hodně. OK. Máme co dělat. Já to asi projedu skrz naskrz. Tady budou určitě policajti. Já nevím, jestli to mám zase riskovat a je tam tady těch 130 nebo... Nebo jestli mám zpomalit. Když už zpomalit, asi budu muset. Jo. Jsem to projel dokonce. Tyjo, tady ten policajt. Si ani nevšiml, že jsem mu tu projel tak neskutečně rychle. Tak, dobře, jedu, jasně. Cože, jdíte do prdele, vole, jsem měl tak 62, vylište mě prdel. Sráči. To je hrozná horší policie, vole, dopravní, než tady ti vyjebanci u nás. Ti dávají pokuty za 4 km, když se překročí rychlost, ty vole. Jedem. Jo, ještě do hajzlu. To víte, že jo, vy kreténi. Tak, zdar. Tam někoho nabořili, já jsem to slyšel. Parádička. Tak, já to tady objedu, kluka. Dobře, ty oni tu normálně jedou úplně... tady po mně hodili plech, ty vole. Oni jedou docela hustým způsobem, tak jako trochu agresivním, bych řekl. Jo, to se mi teď dobře zmátl. Ale jedou, dostali se z toho. No, trošku docela jo. Ježíš, běžte do prdele, ty vole, teď po mně všichni půjdou. Já na vás seru, hoši, já tady mám nějakou důležitou akci. Jo, takhle, vy jste jiní páni. Toto nevím, jak budu vysvětlovat panu Salierimu, že jste mu rozjebali auto. To se nehodí. Problém je, že to mé auto už nemá výkon, jako jo, takže... Bych se na to asi být vama vysral. Pardon, paní, pardon. To bylo nechtěné. Tak, já jedu. Doufám, že ti debilní fízli se na to vyserou brzo. Tak, trochu se mi tu rozbil telefonní budku. Poši, nemám na vás vůbec čas, vole. Já tady mám dávat nastražit bomby do aut a ne se tu ohonit s debilama. No to bude ono, já vím, no ale... Já tady musím prostě se nějakým způsobem zbavit těchto žaludů. Jo. Aspoň, že to auto jakž takž jede. Už nemá sice takovou dynamiku, ale stále jede aspoň, což je docela fajn. Jo, dívejte se, už nemá takový ten drive, jo, už je to trošku problém. A samozřejmě ti policajti jsou hrozně agresivní. Chcete si vystoupit, kreténi? Tak, jedem do prdele. Rychle. Doufám, že se tam zase klidí žaludí, tupí. Tak, rychle. Musím se někam schovat, je tu nějaká boční ulička, kam se dá zdrhnout. By docela uvítal. No, hlavně na sebe neupozorňovat. Čekaj, já to uhní, idioté, co tady stojíš na křižovatce, ty vymrdanče. Prdele, to je špatný. To je, ano, já vím, nedělám to úplně rozumně. Do prdele, já jdu naproti zase těm sráčům. To je nekonečné, ty vole, já jsem čekal, že už jeli někam do prdele. A už jsou tu zás, jste normální, naráže do lidí. Haha, doufám, že se to naperou do nějakého jípka, bohužel to se nepovedlo. Dovolením. Tyve, oni jsou jako docela hajzlové, oni jako bohužel se celkem vyhýbají. Toho chlapa jsem netrefil já, to nebyla moje chyba. Za to jsem nemohl.
Tak, rychle pryč. Jedem. Dokud jsem rozjetý. Dobré, oni se tam trochu zdrželi, to je super. Já tu asi zničím všechny telefonní budky, které tu kdo má. Tak, výborně. Tak, překročení rychlosti je myslím ten největší trapas, který tady vůbec jako po mně můžou chtít vymáhat. Tak já, jo, já vím kam se schovám, tyvo. Tady na mě nepřijdou. Aha, tak možná přijdou. Do prdele. Ježiš, to jsou vyjebanci, to bych chtěl vidět, kde by na to kurva došli. Že jsem se tam schoval, to je úplná kokotina. Když vůbec neviděli, že tam někde jsem, ty vole, už mě začínají srat i vyprcaní kreténi, ty vole. Začíná to mě srat, vy kreténi policejní, ty vole. Ten to za mnou běží, čau debile, vole. Jo, určitě tě poslechnu, ty vole, když tady už 2 hodiny se honím s fízlama. To by mělo opravdu logiku. Tady já potřebuji sendat bombu, jo, hoši. Vy jste to nevěděli. Hej, budete furt na mě útočit tady. Cítím se ohrožen. Dobré, jebli se do nich. Tak, rychle pryč. Tak, já teď musím hlavně se někde schovat, ale obávám se, že nevím vůbec, co to znamená pro mě v praxi. Protože ti idioti mají asi nějaký, tyjo, moje GPS souřadnice, protože když jsem se tam schoval kdesi úplně do totálně neznámého místa, tak stejně přesně viděli, kde jsem a jeli po mně, jo, takže možná se tu budu tak trochu courat, ubývá to už. Zatím vypadá, že ne, já to takto počkám. A pak vyjedu tím směrem, kde oni nepojedou, jestli sem pojedou teda vůbec. Tak co vy, kreteni, jedete? Zatím je to v pohodě, hen je policaj do prdele. Ježíš, on je viděl. Teď čurák, vole. Vám aspoň zničím, vole, tady ty telefonní budky, vy sráči. Jako auto tu nikde není žádné, jo, což je docela jako výhoda. Problém je, že jak se tu objeví policejní auto, tak jsem docela nahranej zase. To samozřejmě nechcem. Tak v jaké části já jsem? Jo, tady o jednu ulici. Rozumím, tam bych se rád dostal. Mám, že tady žádný policajt. Vypadá, že ne. Sorry. Hele, rychle. Vypadá, že bych tu mohl dát tu bombu, tady nikdo není. Dobré, rychle, hoď to tam, kámo. Jej, Tommy, hoď to tam. To je ono, on má stejné auto jak já, že? Super, hop, výborně. Tak, nastup. To je ono. Tak, to jsem zvědavý teda. Dal nám to hodně práce, hlavně kvůli policajtům, idiotům, jo. Tak snad se to vyplatilo. Dáme si C-čko. Tak. Jaromíre, nedávej si ty vole, ty zápalky do kapes. Ježiši, co to tam leze za krávu. Nelez tam, ty náno pitomá. Ježiši, to je blbá kráva. To ne, hej, stop, kurva, stop! Nevadí, to má za to, nemá tam lézt. Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Jo, to je pravda. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho půjčil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši.
a dělejte, ať tam Serge ještě zastihnete. Tak, jedem po 56. Jdeme zabít toho zmrdák. Neskutečný laker. Jdem po něm. Neotravuj ty hovne. Já budu fakt muset jezdit tady s omezovačem, nebo tady v té misi už po 56. se seru s policajtama, jenom kvůli tomu, že tady překročím do prdele rychlost o 5 km hodině. A to vám jebu. Dobré, už to zmizelo. Tady toho trochu předjedem. Tak, super, a valíme si. To zase je na druhé straně města, do prdele. Downtownu, jdeme po něm. Takže já trochu zrychlím. Aha, dobře, ale nemůžu moc. Protože tamhle jsou policajti, dobré, dobré. V klidu, ať zase sem tady nehoníme. Jsem rád, že to nemusím řešit. Ej, můžete trochu zabrat, vy sráči. Vyjebanci, jedete jako sraní, vole. To ti policajti jsou váně vymrdaní, jedu, tady jsou váně 40. Aby prudili a nikdo si je nedovolí předjet samozřejmě, že? Sorry, ťukl jsem tě, já vím. Já mám moc citlivé řízení, víš co? Tak, si jdem to teď dolů, klidně přes Central Island a jedeme trošku jinak. Žlutá, to je v pohodě, to stíhám. Červená, to nestíhám, ale jedu taky. Seru na to, já tu nebudu stát na každé křižovatce, na to bych se mohl vyjebat. Tak, paráda, jedem. Jo, přesně tady, no vidíte, už padá zelená, super. Tak, to znamená, tady už zatočíme, tak. Nádhera. Pivo, jeď. To tak, tak. Tak, pán to tu hezky nechal v křižovatce. Ber. Tak co, Pauli, ty vole, ty jsi jakýsi potichu a nic neříkáš. Řídím dobře, co? Pocháš se, jak hustě jedu. Ono je to tím autem, víš co? Ježiš, to je až tady úplně na rožku, kde jsi. Dobrá. Jdem to vyřídit, doufám, že máš dobrou mušku. Jdem ty parchanty zlikvidovat. My jsme zabili asi předtím tu jeho nějakou přítelkyni, vypadalo, že to byla jeho nějaká stará. To bude asi nasranej, anebo rád naopak, že? Těžko říct. Tak, už tam jsme už na konci této ulice. Pozor, paní, ano, přesně tak, pozor, souhlasím. Tak, tamhle je ta... Jo, tady je ten prostůrek. Zastav na tom parkovišti! Jasně. Tamhle ty chlapci v černě, to jsou oni. Aha. Jo, to je on, dívejte, už jsme na něho došli, na zmrda. Tak, tak Pauli. Parchante, pan Salieri tě má už plný zuby, táni do pekla! Ježiši. Myslím, že tohle značně mění situaci, pán. Odprásněte toho kreténa! Tak, děj, Pauli, jedem. Pohni. Na hovno, že mě nikdy ten Vincenzo idiot nedá nějakou lepší zbraň, protože by jich teď mohl klidně postřílet. Ale takhle můžu tak velké hovno dělat, že jo, samozřejmě, takže... To je prostě průser. A hlavně tomu Vincenzovi nakopeme koule, protože nevím, co nám ten idiot dal za zbraň, že ten Thompson vůbec nefunguje. Jo, ten tam zabil, ten to hodně zničil, do prdele, tady není kurva most, do prdele, ne, do hajzlu. Oni se tam tak krásně rozjebali o ten slou. A zrovna ten vyprcaný most, hele, dobrý, přežili jsme, tak pohodička, ale přesto radši pojedeme nějak jinak, jo, Pauli, více na pohodu. Tak jdem, když jsme to tak výborně nezvládli. Já už nevím, ty vole, co s tím hajzlem uděláme. Snad není možné. Pánové policajti, nechcete ho zabít vy? Toho šmejda. Protože my jaksi na to nemáme asi aprobaci, tyjo. Hrůza.
Tak, tady teda vlevo a rovně. Super. On už přežil tak tři smrti, že ten zmrt. To není možné. To je úplně neskutečný parchant. Opravdu má štěstí, no. To se musí nechat. Ale tak hlavně teď to byla fakt úplně trapná náhoda. Předtím to byla spíš naše taková debilita. Že nějaká, že spoléháme na to, že nasedne do auta s bombou a přitom tam může samozřejmě kdokoliv nastoupit. A tu první to bylo taky úplně amatérské, že v té restauraci jsme vlastně stříleli po úplně cizím chlapovi, to snad Pauli debil mohl vidět, že to není on, tak to nemusel vůbec tak okatě řešit. Teď je teda trošku problém, že jsme opět ho nezabili, on už teda samozřejmě totálně ví, že jdem po něm, jak bude všechno dělat pro to, aby jsme ho prostě nesejmuli. Tak. Cesta docela trvá, ale za chvilku jsme tam, konečně. Tady hodíme floček. Jsme si zkušeně najeli, tak. A jedem. Jo. Já už tu cestu se možná někdy aj dokonce naučím nazpaměť. To už jsem sice mohl u mě dávno, ale já se rád vždycky kouknu na tu mapu, radši abych nejel někde úplně dementně. Tak, tady vypadá, že policajti nejsou, tak zhodíme omezovač a rychle vyjedeme tady tu nudnou pasáž spod tunelu. Tak, doufám, že tam hlavně ti policajti nejsou. Dobré, vypadá to dobře. Tyjo, ty jsi tu dobře vletěl, týpku. Bloček, zdar. Výborně, neser. Tak, dobrý. Takže za chvilku jsme tam. Za chvíličku jsme tam krásně. Acha, no trošku ťuko. Tak, tady ta šalina, to je docela průser, ona je tak široká, že se tam ani nedá jet. Já tě budu muset předjet, kotě. Tak, jedem. Bomba. Takže Salieri mu jdem zase říct krásnou novinu. Ježíš, kam ty jedeš, hochu. Tak. Nevím, jestli bude Salieri ještě spokojený, myslím si, že ho půjde možná zastřelit on sám, protože to už nám nebude věřit, že jsme tak debilní a pojďme hlavně si promluvit s Vincenzem, protože ten sráč to pojebal a ty jeho nahovno udržované tomíky. Tak, jdeme na to. Vidíme, co nám řekne, jestli u toho bude. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér.
prostě ty závod nezavírají. Jeď! Profici skurve. Tak, jsme v tom zase. Takže, už se těším, jak mě zase bude ta skurvená hra házet klacky pod nohy, protože jakmile tady máte dohnat tohoto sráče, tak vám tu začnou lidi chodit mimo přechod. Třeba teď, když jsem dal ten pohodový hit tomu týpkovi. Jo. Potom, tady tento sráč samozřejmě má 10x lepší auto, jo. Já jedu 30 km v hodině do kopce při honičce, jo, kdy on prostě má totálně lepší akceleraci. Co je potom ještě super, tak když jedete, tak vám tu hrozně vždycky v zatáčkách a všude začnou z ničeho nic se objevovat tady všichni ti kreténi, kteří vždycky jezdí jenom o víkendu a začnou vás tu srát na křižovatkách a schválně vám vyjíždět z boku do cesty, to je taky super. A co je úplně nejlepší, že když normálně ho doháníte tohoto sráče a jedete ještě pomalej, jo, on to pěkně posral. A když jedete ještě pomalej než tento sráč, zasranej, jo, který samozřejmě jede vždycky rychleji než vy, protože vy na to prostě nemáte. Jo, dívejte, jak mě úžasně předjel a já držím celou dobu nohu na plynu, jo. Tak ti policajti jdou vždycky po vás, jo. To je úplně dementní prostě a totálně mě to sere. Takže bylo by to prostě bomba, kdyby třeba teď ti policajti vyhodnotili, že jede hrozně rychle. Já teď samozřejmě jedu rychleji než on, proč ho doháním, jo. Ale bylo by to úplně neskutečně výborný, kdyby prostě ti policajti to vyhodnotili a řekli, ty vole, hele, tento jede rychlejší, pojďme po něm. Jo, navíc on projíždí neviditelnýma sloupama, to je taky hodně super. Jo, to já bych se tam rozmrdal o 106 a on v pohodě jede. Jo, dívejte, už tam v té křižovatce, kdybych jel za ním, tak dívejte, naraz jedou auta, vždycky proti vám prostě jedou z boku auta, když jedete vy a snažíte se ho dohnat, jo. Takže to je opravdu taky taková zajímavá, takový folklor mafie bych řekl, který mě totálně jebe. A naštěstí teda kolem těch policajtů jsme jeli, tak tam nebyli naštěstí automobiloví policajti, jo, protože kdyby naštěstí tam byli jenom ti pochůzkáři. Tak, tady je každopádně stěžejní, aby jsme toho hajzla dohnali, ale my ho stejně nezabijeme, jo, to už jsme zkoušeli. Tak, ježišmarja, to jsem přesně čekal, jo, že mě tam někdo vjede a teď se tady budu srat s fízlama. Každopádně nedá se svítit, musíme to rychle, dobré, ti policajti se tam naštěstí šprajcli tak stupidně, takže bychom mohli dokonce to zvládnout tak rychle. Tak, výborně, jedu. Tak, on se taky tady blokl, on je taky docela blbej, buď je ožralej ten řidič, nebo nevím. Tak, ale zvládli jsme to. Hopla, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Ty vole, tak to jsi jiný pán. Jo, to se mi povedlo, to bylo pěkný. Tak, musíme, o, tady máme nějaký, ty vole, ty jsi co? Aha, dobře, sorry. Tebe jsem si nevšiml, chlapče. Se zase schovám, jo. Dobrý, lehni. Dobré, tento mík si pak vemu, jo, nech mi ho. Ne, neběhej za mnou, ty svině. Ty vole, kolik toho sneseš? Dobré, málo. Super, beru tento mík. Tak, něco jsem přežil. Nej to nejhorší. Co ty máš za zbraň? Poltík, dobře.
Tak já vemu ten Thompson, ten je určitě super. Tak, teď přemýšlím, jakou cestou jít. Asi tady zleva. A do prdele, asi tady zleva. Jde ten druhý šmejt za tím autem. Jo jo, je tam. Tady trénuješ, va. Dobré, už to má hotové. Thompson je výhodný, že má hodně velký zásobník a že s ním krásně můžete střílet na dálku, zatímco ti debili s těma brokovnicama jsou nebezpeční jenom když jsou blízko, no, to je paráda. Horší je, že ten Thompson tady nepoužívá tolik lidí, evidentně, samé brokovnice, takže to bude mít asi problém. Nemůžu tam najet. No, jako mohl bych, že, ale... Aha, dobře, další šulek. Ta štípla, co? Dobrá, že se mu moc nelíbila. Dobré. Mám klid. Jako je fakt blbý, že to no, že těch nábojů tolik není a... Ten Thompson je jako výborný, ale... Ty vole, to bylo co? To bylo co, do prdele? Aha, tady. Tady trénuješ, bo. Dobré, jinak. Dobrá, že cajk. Tady se trošku bojím jít, jako. Tady ty otevřené dveře se mně nelíbí. To půjdu trochu zprava radši. Jo, ty lékárničku, nějakou lékárničku by se hodilo aj mít. Ty vole, sráče, hele, já jsem tě viděl, ty vole. Vyskoč tu ještě, ty vole, tady někdo střílí. Ty magore, co dělá? Takové svinstva, střílet po lidech. To po mně tam ještě střílel někdo ze zad. Aha, tady je asi. Ty vole, ty jsi jiný gangsta, ty vole, ty jsi pro mě, ty vole, vy jste si pro mě došli, kluci, jo? Jste hustí, jo? Nezabijej mě, no, to chci právě, ale... Dobrý, dobrý. Hele, ty máš... Ne, to, chtěl jsem říct, že to... Že máš tady nějaký ten... Co tady děláš, vole? Cípni ty zmrde, vole. Příště si rozmyslíš, že si tady budeš... hajzle prudit. Slušné lidi. Jo jo, neboj se, nemám úplně v úmyslu tady zabíjet lidi na počkání. Tyho jsem se jako to byli radci. Tak, musíme jít dál každopádně. A mám trošku obavu. Tamhle nahoře je ten sniper jeden, jak tam ukazoval na začátku ten Morello zasraný, že se mají rozmístit. Hele, ti to vypadají v pohodě. Ti se mě klaní jak nějakému bohovi. To je pozitivní. Já vás nechci zabít, v pohodě. Lidé, neviděli jste nějakou lékárničku, mám 60%, potřeboval bych. Ne, vypadá, že ne. Já vás nechci zabít, já chci tu lékárničku. Jde v klidu, chlapi, jo, vůbec se nestresujte. Tady nějaký hajzel není, no, vypadá, že pohodička. Ty krávo, je tam. Je tam zase nějaký gangsta. Dobré, už si lehl. Pohoda, dobře, tak lež dál. Super. No, akorát, že teda máme 42 nábojů, což není úplně optimální. Tady vypadá, že nikdo není, což je super. Jo, by to něco? Takže asi tady vemu své... Hop, ale. Trefil ten sloup, ne, vole, jak na schvál. Mně je úplně jasné. Sorry, střílím do dřeva. Dobré, to bylo do držky, to je lepší. Ale asi jsem ho jenom trošku... Dobré, tak ta byla jistá. To byla taková pojistka. Tak, chlapi, ale vy zase nemáte žádné Thompsony, já jsem viděl, že máte jenom brokovnice, já potřebuji... A, tady je týpek, čau týpku.
Nemáš náboje? Spadá, že ne, že? Ne, pumpovačku fakt nechcu. To potřebuju, Thompsona. Ten má taky jenom pumpovačku, vypadá. Co mi k tomu řeknete, pane, hovno, že? Jako hodil by se mě tady opravdu nějaký solidní zásobníček, to za prvé, a za druhé bych potřeboval taky... Dobré, tady nikdo není. Já si to otevřít nejde, to prdele. A hlavně bych tu potřeboval taky lékárničku. Oh shit, už po mě střílil ten sniper, že? Ale to jsem teda vůbec neviděl z kama. Tak to je hodně na hovno. Ty krávo. Oši, oši, oši. To nejde prostřelit? Jde, dobré. Cípo? Jak se ti to líbí, vole, střílet po lidech, ty zmrde. Hele, ty máš nějaký to? To je Springfield, ty vole, to je lepší. Dobře. A teď bych, kámo, potřeboval poradit. Kolik tam máš nábojů? Ukaž, na kolik se to dává? 5, to se dá. Ukaž. Co jako? To nemá žádný zaměřovač do prdele. Má, ne? OK. Aha, tak tady ta zbraně sice na dálku, ale přitom jako nemá optiku, jako jo, ukaž, jde to nějak vidět, nejde. Dobře, to je super, super sniper, který nemá optiku. Ale zkusíme ho sejmout, no. Ty vole, tady po mně střílí nějaká jebka. Ty vole. Dobré, tak ten to dostal konečně. A tady ten zmrt nahoře. Bude hrozně těžké míření. Chvilku tam ještě poseď, kámo. Chcípl, dobré. Pozitivní, pozitivní, to je velmi pozitivní. Já potřebuji udělat ty snipery první. Ten se tam plazí, nebo co to tam dělá. A co ten druhej, ten tam je? Tady myslím, že ho vidím. A teď se tam myslím, že nehejbe. Asi, jo, střílí po mně, takže ten ještě žije, bohužel. Přebijem si, doufám, že tu nebude víc těch sviní. A chtěl by to ukázat, kde, jo, je tam, je tam. Ty vole, kam jdeš? No, tak počkej. Jež, to jsem nechtěně. Pojď na druhou stranu, ty blbe, já tě potřebuji zabít, to je kreten. No, dobrý, dobrý, tam buď. Ty vole, to je sráč. Můžeš si tam ukázat, prosím tě, já tě potřebuji zabít. Dík. Ale toto je docela blbý místo, teda to asi, to tě asi ne... Ty vole, dobře jsem ho odpálil. Dobrý, tak asi fajn, takže... Tu pušku si tu radši nechám. A vemu si ten tomík. Aha, 32, super. A 200, tak se mi to líbí. Takže snipři už tu vypadá, že nejsou. Předpokládám, že tady nahoru jít asi nemůžu. To je mě... Ty vole, týpek. Ty máš taky tomíka. Hodně z něj sebral teda života, to se mně vůbec nelíbí, za to si vemu tu Thompson. Archante, tak, zabavuje se. A kde máme ty šmejdy? Jo, on jel tady do tohoto. Hele, tady, to si pamatuju, tady to bylo něco s tou výhybkou, že? Takže ukaž, jo, jasně, takže přehodíme výhybku. Ukaž, jak to máme. Tak, tak to je to správně, jasně. Tak a ještě tady máme vagóneček, jasný. Já na to hned dojdu. A těch 20 životů mě teda hodně trápí. To se musí nechat. Tak, hodíme to tam. Dá se to rozjet? Jak to mám jako rozjet? Teď mě ještě řekni. Či asi, to asi nežduchnu, ne?
Jsou tam nějaký špalky nebo něco takového? Jo, je tu špaleček. Výborně. Dobře. A už to jede. Ohoho. Tak to je pěkný, to je pěkný. Tak já si tu trochu vylepším pozici. Asi někde tady. Či já nevím, jestli ti šmejdi tam vyběhnou nebo ne. Tak, no hajzlové, tak pojďte. Už vám tam jede vagón. Otevřete dveře, nechcete? To všechno, jo, já jsem čekal, to vybuchne. Čekal jsem teda větší fanfáry. Aha, výborně, už tam něco teče. Já to vidím, dá se to střejit. Ajeje, počkat, to možná ještě bude mít nějaký vliv. Můžu do toho střelit. Ne, vypadá, že takhle ne, dobře. Můžem tam poslat ještě ten druhý, že by se to tam nějak tak střetlo a vybuchlo to ideálně. To bylo docela, a vypadá, že možná jo, tak zkusme, bude sranda. A sakra, tady tento nejde. Dobrá. Tak co teď jako? A kdybychom přehodili výhybku, jestli to náhodou není tam... Ne, tady už to nepůjde, to je v prdeli, to je v prdeli. Tak to nebude to pravé, asi jsem to udělal dobře, ale to má vybuchnout, ne? Do prdele. To má vybuchnout. Jo, tady už se s tím hejbat nedá, dobře. No tak nic, tak jak, co s tím mám dělat, jako granát nemám. Teče z toho ta sračka, což je jako dobrý. A chtěl by to, aby to vybuchlo, ne? To logicky. Jo, takhle, aha, dobře. To se ti nepovedlo, ne? Ještě bude machrovat, jo? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Jo. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Na mě si krátkej, hej, slyšíš? Ne ti dám pošlu dárek. No tak to tamto mi odhoď. Jo, dívejte se na to, jupi, už ta Petra letí, vole. HPček, výborně. Dobře. Super. Nic. A je tam, já ho vidím, hajzla. Pochápete to, já do něho střílím, ty vole, a to nic nedělá. Jo. A hlavně on po mně teď vystřelil, takže mě skoro ustřelil rypák. To je prostě úplná sračka. Jo. Další sráč, vyběhni ty zmrdy, já vím, že vás tam víc, ty vole, ty jsi jiný akčňák. Dobré, skáp ty zmrdy. Ještě třetí půjde. Kolik vás tam je, vyludry. Jo, tady je, už je tady parchant. Ty vole, jde po mně. Jako ten se toho nebojí, týpek. Počkej, ty šmejde, já tě musím nějak obejít, ty vole. Prdeli. Haló? Jo, vím, že tam si ty mrdo. Ty máš života, ty svině. Dobré, koupil to ten hoven, super, stále máme 20 HPček, teď otázka, kde jsou ti další, vypadá, že dobrý, oh shit, ty vole, ten se rozběhl za mnou, nepříjemně,
Parchante. Já ho viděl. Tady není. Musím být opatrný. O, toto nebylo moc opatrné, to bylo spíš dementní. Ty vole, dobře. Ježiš, on se přebil. A dobré. Má ještě jednu kulku. Ježiš, mejde, co tady poskakuješ. Jak to, že zněl dva ty zmrde? To mě teda zajímalo. Ty jsi Morello, jo? Jsi v prdeli hlavně, počkej. Já to udělám fintu fňovo, kámo, počkej. Yes, skáp ty hajzle. Tak, jdu ti pochcat ksichty, mrtko. Šťastný bastarde. Nádhera. Pěkně jsem tě zrušil, co? Ty sráči. Máš tu něco? Lékárničku. Jo, to je lékárnička, do prdele, super, 7 životů a... 50 co, no, mohlo to být lepší, kámo. A dejme tomu, ty vole, ty tu máš tolik chlastu, ty parchante. To se bude hodit, toto zabíráme potom. Hlavně teda vypadnout co nejvíc se zdravím, protože to nebude úplně easy. 57 životů, nic moc. Asi bych vypadl tady tou... Aha, dobře, tou branou. OK. Vypadá, že mají asi taky podobný styl smýšlení, týpci. Ty vole, jdi, to je do prdele, to strefil, ty kokote, to bych chtěl vidět, jak to trefíš na takovou vzdálenost. Já tady, ty vole, nejsou schopný trefit ani hovno. Chápu, že jste možná normální střelci, ale... Konečně, ty vole, nejsou schopný ho trefit, hajzla. To je někde blízko, jo jo, je to tak. Taky nemám, počkej. Dej mi čas. A jo no. Dechni. Další. To kope, vole, hůř než biatlonová zbraň, ty vole. Hrozná sračka. Jste všichni vy, parchanti. Vy kusy hovna, ty vole. Doufám, že jo. Doufám, že ano, vypadá, že tady je to povražděné. Snad tu nebude nějaká zrada. Ten týpek, jak tu stojí. Já jsem nic neviděl. Neřešte mě. Jasné, pane. Co ty? Ty tady trénuješ. Dechni, ty mrtko. Jsi nechtěl prý zabít, jsem slyšel. Tak, pane, já si tady možná... Počkej, já budu muset někam jít. A chtěl by to... Je, super, tady je auto. No to je skvělý. Jsem ani nečekal, že budu mít takovou výhodu. Dám si radši omezovač, protože nechci zase řešit, že mě někde jaké hovno bude tady chytat a ještě mě zabije, protože ta mise je docela nekonečná. Tak, zajedeme si tu pěkně k Lukasovi. Jasně, ať to máme všechno hezky splněno. Tak paráda, možná si dám omezovač, ať nezbytečně neriskujeme. Tak a frčíme si. Uvidíme, co nám dá za úkol, když jsme zvládli tak brutálně dlouhou misi, ale povedlo se naštěstí. Teď ta mise je fakt jako vždycky taková poměrně epická. Bastard se štěstím patří mezi víceméně takové ty nejlepší taháky této hry. Takže buďme rádi, že to máme za sebou.
Tak, tady pěkně doleva. Super. Jedu relativně dobře, nebo ne? Ani ne, že? Ale jo, dá se. No, jedem na červenou, naštěstí tu nikdo není. Takže v pohodě. My jsme teď takový napumpovaní adrenalinem, tak se jdeme na nějaké tady pravidla silničního provozu. Tak, dobré, ale vidím, že tu nejsou nikde žádní policajti, takže je to úplně jedno. No a hezky to tu projedeme. A budeme se těšit, co nám zase nachystá Bertone, protože ty jeho mise jsou opravdu čím dál zajímavější. A poměrně i zábavné, jo, na to, že jsou to takové side questy, tak se na to docela i člověk těší, že to nejsou nějaké prostě sračky, typu jenom jeď na místo, kde něco vyzvedni a dovez to někam, ale většinou to má i nějaký trošku příběh, takže je to vlastně jako zábava. Tak, teď tady přemýšlím, jak to objet, jestli takto, sorry, jsem tě ťukl, jo, sorry. Tak, skvělý. Nebudem se tady s něma nějak příliš mazat. Tak, už jsme skoro tady. Tak tady trošku na prasáka tam vjedem. No a jsme tady, takže. Můj drahý Lukasi, co to tam máš ty? Nebe mi se sílá samo nebe, Tome, potřebuju rychle odvoz. To pak bys rád povídej, počkej, já si možná schovám zbraň, to. Nejde, dobře, smůla, budu to mě v ruce, jo. Jo, počkej, ještě si dám možná životy, to se hodí, ukaž. Yes. Tak, 99, to je super. Tak, co pak pro mě máš, Lukasi? Co se stalo? Volal mi jeden známej, že našeho společného přítele postřelili v čínský čtvrti. Leží tam v uličce blízko náměstí a potřebuje pomoc. Musíš pro něj zajet a odvíz ho k doktorovi v Oakwoodu. V Oakwoodu je nemocnice. No tohle je ten doktor, co si k němu jednou vez sama. Jo, jasně, pamatuju si ho. Tak co, uděláš to pro mě? Když mě pak vyčistíš krev z potahů, tak určitě. Spolehni se, teď si ale pospěj. No výborně, tak toto je úplně dementní quest samozřejmě, protože mám největší zasrané auto. Herka vyjebaná a máme na to asi 10 minut, jo, takže to jsme zrovna v prdeli. Musíme si něco ukrást, protože s tímhle tam v životě nestihnu dojet. To bude peklo. Jako kde teď budu tady zhánět nějaký auto? Samozřejmě, když se tak dívám, tak zrovna nikdo nejede. Natož s nějakým dobrým autem. Tam to oranžový, to by bylo docela dobrý. Problém je, že jede úplně někam do hajzlu, takže to nestíhám. Co tady kluci, tady to všecko. To stojí za bylý šprdel a tady nikdo není, jasně. Takže mám docela problém. Bych potřeboval zkrátka někde na cestě chytit nějaký auto. Výborně, policajti projeli. Ještě jsem to stihl, ten omezovač. Hele, tady toto by mohlo být to dobré auto. Takový ten, já nevím, jak se to jmenuje, ale jestli je to ono. Tady ten zelený sráč, že? Ukaž. Jo, to je dobré auto. Tak, super. Zastav, dělej, musíme ho čornout. Pohni. Tak, pohni, dělej to, mý vole. Vypadni, blbečko. Jo, ano, vypadni ty sráči, jo. Tak, skvělý, díky za auto, kámo, možná s tím zachráníš někomu život. Prosím tě, hlavně mě neprostřel pneumatiku, jo. Tak, skvělý, je hodnej. Dal mi ho k dispozici, ani moc neremcal, kromě toho, že mě skoro zastřelil. Tak, a teď teda. Rychle, výborně. Tak, serem si to tady má. Toto zelené není až tak špatné, takže by to mohlo docela svištět. Omezovač si zatím nedám, doufám, že to zrovna nebude problém kvůli policajtům tady v tunelu. Bude tu někdo, vypadá, že tu žádný polda není. Tak rychle. Tak, výborně, tady trochu vyletíme, ale snad to v pohodě zastavím, dobré, výborně. Tak a Valton rychle do kopce. Ono celkově tady v té misi prostě, jak se vás tady
vlastně vám prudí a otravují ti policajti, hej, to vůbec nejde do toho kopca, jeď ty jebko. Zasrané auta, ty vole, to nemá žádný výkon. Ale furt je to asi 10x lepší než to, co jsme měli původně. Takže můžeme si jako gratulovat. Tak zrovna debilní fízly tady, výborně. Nádhera. Jsme přesně potřebovali, aby nás tady prudili. Lempli zasraní, tak rychle. Tady ti policajti obecně jsou v této misi docela problém, protože oni vám samozřejmě furt tam budou strkat ten svůj modrý rypák a buzerovat, že jste jeli moc rychle a nevím co. No zrovna teď třeba jedou a já nemůžu, ty vole, vystoupit, protože mám zbraň, že? Dělej, idioti, vypadněte. Dobré, snad to neuvidí, že mám v ruce Thompsona. Toho mám pro nejlepší účely. Konečně. Vás posílá Lukas. Jo. Co je? No co asi? Nakoupil to z 45. Ten druhej týpek je na tom ale podstatně hůř, takže jet do nemocnice není zrovna nejlepší nápad. Vem tam někdo doktorovi do okůdu. Tak rychle. Jestli se na ně někdo nepodívá, moc dlouho to nevydrží. Dobře, jdeme na to. Ježišmarja, vražda. To byla dobrá hláška. Ježišmarja, vražda. Jo, dělej, blbečku. Narovnej se a pojď, já mám čas. Ano, vražda, pohni ty blbeš, jak jsi to udělal ty. Dělej, okamžitě nastup ty plešatý demente. Potřebujeme to stíhnout do prdele. Dělej, už startuju. Jedem. Teď to nevzdávej, kamaráde. No. Za chvíli budeme u doktora a ten už se dá dohromady. Ano. Doufejme, že budeme u doktora, máme na to 5 minut, takže... To není žádná sláva. Ty vole. Toto je pěkně posraná mísa, musíme jít rovně. Ano, díky, že jsi mě skoro zabil. Ty vole, tady se nedá ani objíždět zrovna tak tenoučký silnice, ty vole. Hrozné. Pane policajte, jdu hrozně rychle, víte to? Ano, ví to. Tak, hlavně ať to rychle zmizí, protože jestli tady budou policajti, tak to není vůbec jako milé. Já se budu snažit na tom mini radaru vlevo nahoře koukat, jestli tam se neobjeví policejní auto. Jo, dobré, tak jsem to nestihl. Výborně, takže máme o zábavu postaráno. Jako s těma fízlama je to úplně v prdeli, jo. I v té chvíli, kdy za vama takto jako jedou, tak to je konec. Ale snad jim ujedu, jo. Snad nebudou prudit, i když teď aktuálně to vypadá, že se jich jen tak nezbavíme. No, překročení rychlosti, ano. To víme, za mnou jede tady už jedna hlídka policejní. Tak, rychle, rychle, jeď. Tak, dívejte se, jak se ohromně rychle se ti sráči přibližují. To mě vždycky fascinuje, že oni mají úplně na hovno auto. Když ho ukradnete, tak s tím autem skoro nedokážete vůbec nic, jo. Ale ve chvíli, kdy vás honí tady ti modří homokládi, ty vole, tak vás doženou během vteřiny, jo. Výborně, vypadá, že policajti to trošku nezvládli. Ale stejně se už zase dostali z toho průseru a dívejte, jo, já jdu na plný výkon, co to jde. Oni mě stejně dojíždí, jo. To je prostě úplně v hajzlu. Každopádně, já musím se soustředit hlavně na to, abych tady ujel. Proto skoro přejíždím lidi tady, ale nevadí. Tak, výborně, takže tady už docela hezky se blížíme. Hej, už ať ty pouta zasrané zmizí. Zmizeli, nezmizeli. Tam jde policaj, ty vole, rychle do prdele s tadyma. Rychle, rychle, jede za náma, jestli mě uvidí, tak jsme v hajzlu. Proč ty pouta tak dlouho tam sakra trvají, no výborně, to jsem šťasten. Tak, zupa. Teď hlavně se modleme, aby tu nebyli policajti, protože už toho času moc nemám. Tak, zastávka, výborně. Kolik máme času, ještě to relativně jde. Takže, tady zatočíme. Tak jo, to bylo rychlý. Tady to je, zastav. Díky moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí. Doktor se na tebe podívá. Hlavně ho tam nesraste do prdele, toho blbečka. No a co jako, to se teď budu dívat, jak ten debil tam kulhá půl hodiny nebo co? No už to típněte, ježišmarja, on tam ani nevyleze. Ježiš, to je bordel. No
hurá. Celý auto od krve. Jasně. Ufám, že má Lukas hodně mejdla. Hurá, ty vole, toto byla zasraná mise, ale naštěstí se to podařilo. Ještě mě zasrali auto. Co víc si přát. Každopádně, tady ta časová mise byla pěkně nechutná, ale zmákli jsme to. A teď teda jeden k Lukasovi, ten blb nám zase dá nějaký určitě debilní úkol, to jsme úplně s tím už teď v nějakém určitém zainteresování, to je jasné. No uvidíme teda, jak to bude vyzerať. Pojďme na to. A radši pojedu v klidu, nebudu to moc hrotit, protože spěchat nemusíme a nerad bych měl problém, že zase budu tady honěn policajty. Jo, tady to pojedeme tímto způsobem. Tak, Riviera, dobře. Ježiš, sorry, dobré. Hele, já jsem měl zelenou, ty vole. To bylo zasráče, jako. Nebojte, já vám, dobré, já jsem vás chtěl objet jako zezadu, ale v pohodě. Ono to nevadí, že jste mě skočila pod kola. Mě to nebolelo. Dělej jej, ty pako. Tak. Super, takže už jsme konečně tady. Byl teda zážitek. Tak to auto tady hodím asi tímto způsobem. No výborně. Ha. A jsme tady, kde si ty blbe. Tak Lukas, jde o mě to hodně práce. Tak co, v pořádku? Jo, jsou doktora, bude OK. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný, tak bys mi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoše. A u tě to vypadá jak na jatkách. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No, to doufám. O prdele, chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není. Ty řek, tam vzadu jak nějaký zatracený vodotrysk. Akorát, že voda se zatraceně líp dostává z potahu. Stačí počkat, až kuschne. Možná bys tu krev, co zvíždí, má zadru mohl darovat do nemocnice. Je to zředěný mejdle. A to mě nevíš. No nic. Dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vypučit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parkuje parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátního, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi. Tak, výborně, takže... Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. No tak to je fakt skvělé. Ten je tak hodnej, ten Lukas. A ještě vtipnej. Tak. Máme od něho ručník, to je hezký. Dáme si radši omezovač, protože jedem jenom kousek. S dovolením, dámo. Pohodě, nestresujte. Tak, teď přejde most a jsme tam skoro, takže to je v klidu. Uvidíme, co ten hlídač, no, jako to se docela bojím. Ono se to lehce řekne, dávaj si pozor na hlídače, ale... Co s tím hlídačem, že jo, jako co mám jako dělat. No asi počkáme, když nebude čumět, ale já už vidím, jak budu mět hrozně štěstí. A ten parchant se mě nespustí oči. Tak, každopádně, teď tam zkusíme co nejrychleji se dostat. To je myslím, že to parkoviště, je naše auto tady. To je myslím, že to stejné parkoviště, jak jsme dělali tu misi s tím alkoholem. Jak tam zabili toho, že on se to jmenoval Sakra Peel, nebo kdo to byl, někdo takový. Jak jsme měli tu super zakázku a v parkovišti jsme se přestřelovali. Jak tam byla ta přestřelka, řeknu radši, to zní líp. Tak, nicméně, tady už pěkně. Dotáčka, nádhera. No a jsme tam skoro. Tady doleva, že? Ano, přesně tak. A jsme na místě, tamhle za tou velkou budovou vpravo už je parkoviště, takže se tam mrkneme. Tak a tamhle je hlídač, já ho vidím do sráče, takže s dovolením, je pardon,
Tak, to si tu jenom tak odstavíme. Tak, kde je ten hlídač? Hele, to je tady ta... tady ten pán. Zatím nečumí, čumí jinam, tak rychle. To skoro mám kufrem. Dobré, rychle. Kacha, super, šup. Ano, vrátím se rád do Salieriho baru, jenom s tady musím trošku nenápadně vyjet. No nádhera. Tak. Krása, hele, radši si dáme omezovač, nebudem to riskovat. Protože bych nerad kvůli takové trapné tady misi se deptal zase, že po mně půjde celé město plné modrých mozků. Výborně, tak doprava pod tunel a už jsme tam, nebo spíš ne pod tunel, ale do tunelu. Tak, jako klidně bych rád jako zkusil, jak rychle to umí zabrat, jo, ale já se bojím toho, že po mně někdo určitě vyjede, nějaký policajt, ale zkusme to teda, jo, až. Ale jo, to zrychlení to má, je to docela dravé auto, dívejte se na to, jak to valí a docela dobře drží. Je takové pěkně přilepené na tu vozovku a krásně valí, no radši už to stáhneme, nebudeme riskovat, že by tu byli nějací policajti debilní. Tak, výborně. A už jsme skoro doma, takže konečně tady ta brutálně dlouhá celá mise bude u konce. A my jsme se toho konečně zbavili, teď už bych to doufám neměl posrat. To už by byla opravdu totální demence. Jo, doufám, že mě teď nezabije šalina. Super. Ježišve, musel jsem si ho trošku zničit, ale nevadí. Nechce se mě samozřejmě jezdit normálně po silnici a musím vymýšlet hovna. Ale nevadí, tak tady to bylo už šikovnějšího charakteru. Tak, dívejte se, kolik tam máme aut už, ty brďo. Tak a vezeme si další, aby toho nebylo málo. A pozor debilové, jedu domů. No úžasné, kam to hodím, postřížku, čau. No prdele, asi mě ho oprav, kámo. Dobré, musím vylézt z této strany. Tak, paráda. Krásná práce. Čau ty žalude, jak se máš? Co potřebuješ? Hele, ukaž, co tu mám, ty vole, je tu něco dvakrát, nebo mám tu nějaké žebrácké auta? No, budem to muset potom trošku určitě pořešit, ale ne teď. Teď už konečně, pojďme pryč. A je to za náma. Brutálně dlouhá mise na to, že tato hra samozřejmě až tak dlouhé mise nemá a většinou jsou poměrně svížné, tak tady se to táhlo jak sopel, protože ten bastard se štěstím to bylo hrozně dlouhý. Samozřejmě bylo tam jako ten příběh, tam byl krásně rozvedený a bylo tam hodně pěkných momentů, kdy to toho člověka opravdu vtáhne a musíte už prolomit tu svou smůlu, stejně tak jako Tommy Angelo nedokázal pořád se svými parťáky zlikvidovat toho hajzla, ale nakonec se to povedlo. No a potom ještě, když máte dělat toho Lukase, kde to opravdu je hodně docela náročná časová mise a není úplně jednoduché, když vás zvlášť chytají ti policajti neustále, tak to tímto způsobem vychytat a zvládnout, ale nakonec nám to povedlo, že buďme rádi, že tohle předlouhé dobrodružství už je za náma, no a budeme zase se těšit na něco příště, co bude doufám trochu kratší a dneska už to bude všechno. Nicméně dneska teda si myslím, že jsme si to náramně užili a já jsem rád, že zase jsem vám mohl teda tuto super hru představit a konkrétně misi. A pokud se vám hra samozřejmě líbí, tak dejte like, budu rád za odběr. A co se týká potom ještě poděkování, tak samozřejmě děkuji všem patronům, kteří mě podporují a také sledujícím, protože to je to, co toho youtubera vždycky táhne dál. Mějte se teda, budu se těšit zase u nějaké příští hry, ať už je to Mafia nebo nějaká jiná. Naviděnou, naslyšenou a budu se těšit. Zdarec!